Jednalo se o projekt s názvem OSPOD Vsetín Směr změna. Ten projekt byl podpořen v rámci operačního programu Lidské zdroje a zaměstnanost, to znamená přispěla na něho vlastně Evropská unie prostřednictvím Evropského sociálního fondu a státního rozpočtu České republiky. Ten projekt trval od února roku 2014 teďka do září roku 2015, to znamená 20 měsíců. V rámci toho projektu bylo 8 klíčových aktivit, které byly vlastně rozdělené jako odbornou a neodbornou část. Ta odborná se týkala vlastně změny procesu na oddělení sociálně právní ochrany dětí ve Vsetíně a ta neodborná část byla spíš taková jak kdyby doplňková, to znamená jako materiální, technické vybavení toho pracoviště a vlastně vytvoření nějakých podpůrných informačních letáků, materiálů, které s tím projektem a s těmi změnami na tom oddělení souvisí. V rámci toho projektu byla vytvořena 3 nová pracovní místa, to znamená spolu s těmi stávajícími zaměstnanci bylo podpořeno dohromady 18 osob. Pokud došlo k navýšení pracovníků, tak došlo i ke zkvalitnění práce. Pracovníci mají možnost se té rodině intenzivněji věnovat. Pracujeme s rodinami, s dětmi ohroženými různými způsoby a našimi klienty jsou teda hlavně děti, na které se zaměřujeme, ale taky jejich rodiče. My se tady nacházíme teďka v takové naší jednací místnosti, kterou jsme díky tady podpoře projektu mohli si vytvořit. Tady tuto místnost využíváme při práci s rodiči i s dětmi. Probíhají tady případové konference, jednání rodičů s jinými odborníky, nejčastěji s psychologem. Dalším ukazatelem sledovaným bylo počet absolvovaných školení, kdy ti zaměstnanci se v průběhu vlastně těch měsíců toho projektu účastnili 110 školení, respektive získali 110 absolvování o účasti na těch školeních. V rámci tady tohoto projektu bylo uskutečněno 9 setkání pracovníků OSPODu Vsetín a dalších odborníků napříč celým spektrem. Byli to zástupci neziskových organizací, poskytující pomoc a podporu ohroženým rodinám a dětem. Byli to zástupci organizací, například probační a mediační služba, zástupci soudu, zástupci policie. Dalším takovým ukazatelem byl počet nově vytvořených inovovaných produktů, kdy v rámci toho projektu byly vytvořeny 2 stěžejní materiály, jednak to byly ty standardy vytvořené v rámci toho oddělení a dále to byl materiál metodika nového rozdělení kompetencí. Ten materiál byl také ještě doplněn podpůrným dokumentem, který se týká analýzy rozložení obvodů těch pracovníků na oddělení. Význam toho projektu určitě tím, že Evropská unie poskytla finance, které pomohly to oddělení posunout dál, mohli se vlastně přizpůsobit pracoviště, mohla být vytvořena klientská místnost a mohly být realizovány aktivity, které běžně to oddělení vlastně nerealizuje, to znamená přizvat i ty další organizace a další osoby, které v té péči ohrožené děti jsou zainteresovány. My sami vnímáme to zlepšení té práce s dětmi v tom, že máme od nich odezvy, jak dobře reagují na ty techniky a na ty způsoby a metody práce, které teda používáme. Mně osobně projekt přinesl možnost získání nových zkušeností a dovedností při práci s rodinou a při práci s dětmi. Přičemž tady tato práce je velice individuální a musí se při práci s touto cílovou skupinou přistupovat citlivě a obezřetně.